Čau, lidi! Zdraví vás všichni z Plzně, kde se dnes odehraje výroční utkání v rámci oslav 110. výročí klubu Viktorie Plzeň. Celý... Ti tam dělal tanečky. Promiň. Budu pokračovat tam, kde jsem skončila. Chtěla jsem vám říct, že zde je dneska bohatý program, takže to nebudeme protahovat, jdeme na to. Na Plzni. Líbí se mi, jak hraje a jak má prostě, jak má dobrou soudu. Mm-hmm. A to je asi všechno. A jakýho fotbalistu tady z Viktorky máš nejraději? To bude Bogel, nebo Mosquera, nebo Sikora. Mm-hmm. No a co bys si vzkázal Viktorii do budoucna? Ať se jim daří ve všech zápasech a všechno nejlepší ke 110 letem založení. Hodně úspěchů, hlavně ten titul už, jako teď si vedou hodně dobře, tu Spartu porazili krásně a dneska bych jim přál tu výhru. A co ty? Taky výhra. Ale zrovna jedou kluci. No a hele, ještě se vás zeptám na jednu věc. Jakýho fotbalistu z kádru Plzně máte nejraději? Pavel Bucha. Asi taky. Taky Pavel Bucha? Ano. Super. Na jakýho hráče z Viktorky Plzeň vzpomínáš nejraději? Myslím tím hráče, který tady už nehraje. A co se týče těch, co tady hrajou, tak jako asi na žádnýho úplně, ale nejvíc Milan Petržela určitě. A že hrál, teď ho nechci urazit, ale že hrál úplně stejně jako já, že odběšel 5-6 hráčů a pak to kopnul do pivováru. Mm-hmm. No a co by se skázal Plzni do dalších let? Tituly, jenom tituly. Jak se ti líbí Plzeň v letošní sezóně? V letošní sezóně jsme skvělí. S Hradcem to bylo něco strašného, ale jinak jsme 100% je to práda. Mm-hmm, já jsem viděla, ukážeš nám tetování, co máš na předlutí. Mm-hmm. Krásný, vyberlý, krásný. A jak dlouho jsi Viktoriánem? Celý život. A to tě k tomu někdo vedl z rodiny? Já sám. Holky, mě strašně potěšilo, že jste si přišli pro společnou fotku. Moc si toho vážím. A chtěla jsem se vás zeptat, jaký fotbalista v dresu Plzně se vám líbí? Šulcík. Jo, ale Šulcíku, tak tohle je pro tebe. Posílám z Berlína gratulaci k narozeninám. Jsem moc rád, že spolu s dalšími plzeňskými hráči, funkcionáři a fanoušky patří do tvé rodiny. V Plzni jsem se naučil hrát fotbal, takže za své úspěchy vděčím tobě. Díky, přeju hodně titulů do další sezóny a všechno nejlepší. Thank you.
Každopádně je to tady významný slavnostní zápas, může začít. Ještě než se dáme slovo potrníkům, pojďme se ho skutečně odpočítat. 10, 9, 8. Na www.ergol.com nezapomínej využívat slevu 10% na všechny produkty. Sleva platí i na novinky a již zlevněné zboží. Tak jsem jela sem do Plzně s kolegy a
děda ležel v nemocnici. No a já jsem si odběhla do nemocnice před zápasem, abych ho navštívila a dala mu podepsanou kartičku od Michála Krmenčíka, ale bohužel děda už byl v takovém stavu, že už jsem s ním nemluvila a jenom jsem mu tam nechala tu kartičku, kdyby se ten stav zlepšil. Bohužel ten stav se nezlepšil, bylo to naposledy, co jsem svýho dědečka viděla, takže to mám spojený opravdu se silnýma emocema. A navždy budu, takže pokud máte pocit, že jezdím do Plzně často, tak je to způsobeno tím, že prostě k Plzni mám nějaký osobní vztah. A zároveň teda ještě chci říct v rámci těch oslav, že si hrozně cením toho, jak se chová vedení klubu. Ať se klubu daří, ať se klubu nedaří, tak vždycky je to strašně ochotný, příjemný jednání, vstřícný jednání. Já si toho strašně moc vážím. A Viktorce Plzeň bych chtěla popřát všechno nejlepší a spoustu úspěchů do budoucích let. Tak se mějte hezky, to je všechno. A ještě mi neodjížděj. Ještě jsem chtěla říct, ať se máte hezky, ať jste zdraví. A mějte se krásně, sledujte fotbal, protože fotbal je nejlepší věc na světě.